Tak, dobrý den dneska na YouTube. Máme tady další partii na rozbor. Je to hráč Archnemesis.cz. Hraje to na Leeches a nehraje to vůbec špatně. Má překrásné výsledky a naším úkolem dneska je pěkně potrénovat a podívat se, co by tento hráč Archnemesis mohl zlepšit. To se pokusím já. A vaším úkolem je potrénovat a podívat se, jestli mám pravdu nebo nemám pravdu. Jestli moje nápověda má cenu nebo nemá žádnou cenu. Podíváme se na to, jak to hraje. Zahájení je tady. G7. V tomto okamžiku první téma, které se bude vinout tímto videem a hlavní myšlenku chci říct, že musíme se dívat, co chce hrát soupeř. Musíme pochopit soupeře, protože platí pravidlo, že když budeme znát naše tahy a naše plány, známe jenom 50% toho, co je na šachovnici. Rozdíl mezi pokrem a šachama je ten, že v šachách máte všechny informace k dispozici a na pokru nemáte žádné informace, nebo strašně málo. Takže tady musíme využívat informace. Když budeme znát jenom naše tahy a naše plány, budeme znát jenom 50% toho, co nám nabízí tahleta partie nebo kterákoliv partie. A abychom byli vynikajícími hráči, musíme znát 100%. A aby jsme znali 100%, musíme pochopit naše tahy a tahy soupeře. Jeden skvělý český velmistr mě vždycky říkává, že on, když to dá na procenta, tak 70 až 80% svýho času, dejme tomu, že se zamyslí na 10 minut, tak 6 až 8 minut přemýšlí nad tahem soupeře, proč ta hrál, co tím chtěl dělat, co má v úmyslu. A potom kolem 2 a 3 minut jenom přemýšlí o svém tahu, který ho napadne. Takže, kdybych použil tu myšlenku, že musíme pochopit soupeřův tah, tak soupeř hraje střelec G7. Napadá mi jezdce. A musím pochopit, co to je za zahájení. Takže bych řekl, že to vypadá na dračí variantu. Dračí variantu, ale je na ní něco divného. Je na ní divného, že dračí varianta se staví s pěšcem na D6. A kdyby to bylo na D6, tak je to normálně dračí varianta a můžu tam naházet 15-20 tahů teorie. Ale pozor, je to varianta, kde ten pěšec není na D6. To znamená, musím počítat, že ten pěšec nemusí na D6, ale může hnedka na D5. Samozřejmě vidím, že ten kůň je napadnutý dvakrát. Takže něco s tím jezdcem bych měl dělat. To je první motiv, že mě napadá figurku. Druhý motiv si musím všimnout, že ten pěšec na tom D6 se nehnul. První varovný signál toho, že se něco děje. Takže kdybych jsem si nevšiml tohoto pěšce, že stále na D7, tak vám teďka ukážu rozdíl. Dejme tomu, že si toho nevšimnu a půjdu do hlavní varianty dračí obrany. Střelec E3 je samozřejmě v pořádku, protože si to koně pochráním a soupeř půjde do dračí varianty. Ale potom je všechno úplně super, protože to je dračí varianta, jedno z nejostřejších variant za bílého a za černého v šachu a všechno je super. Když to chci hrát, tak proč ne? Ale pozor, ten soupeř mi zahraje jezdec F6, já zahraju F3, soupeř zarošuje, já dám dáma D2 a najednou nepůjde D6, ale půjde D5 a není to žádné tajemství ani překvapení, že tady má ten, kdyby ten bílý zarošoval, tak v téhleté pozici má ten černý, je na tahu a má pěšce na D5. V té pozici, které se ukazoval tady, je taky ten černý na tahu, ale toho pěšce má na D6. A je to teda obrovský rozdíl, jestli máte pěšce na D6 nebo na D5, protože v dračí variantě
platí pravidlo, že kdo první zamíří na terč a první vystřelí, ten má šance větší. Takže tady zamířil první černý a první černý vystřelil. Je dneska už dokázáno, že tahle ta varianta, když se podaří černému D5, tak černý stojí lépe. Dobře, ale není to o odračí variantě, je to o tom, že v tomto tahu musíme pochopit, co ten černý chce dělat. Takže jsme pochopili, že na nás připravuje nějakou fintičku s tahem D5 a visí nám jezdec. Archimedes si zahrál jezdec DE2 s tahem G3, což je varianta, kterou tady doporučuju. A je dobré, že vidím, že to má cenu, že se na to díval a že to hraje. Na druhé straně budeme trošku se v tom víc štourat, teďka v teorii. Možná to pomůže některým bílým hráčům, kteří se dostávají do těchto pozic, a ukážu pěknou variantu. Střelec E3, samozřejmě si to ještě pochráním, a ten černý prostě bude pořád provokovat a chce, aby jsme hráli toho draka s velkou rošádou. A nechává si tohoto pěsna na D7. Nejlepší odpověď je vzít. Super to takto nevezme, protože dáma D8 velká rošáda. Vezme to takto a přijde E5. Když ten kůň má na výběr, buď půjdu sem, nebo půjdu sem. Takže půjdu kůň D5, nabízí mě zdarma a pěšce, vezmu si ho, napadám věžku, takže nemá na výběr a musí být B8 a střelec C4. Střelec C4 je hodně vedlejší varianta, hrozí matem. Nejlepší je malá rošáda a já dám taky rošádu a myslím si, že nejlepší tah je dáma C7, střelec B3, a když od tohoto pěšce přijdu, tak stane se jenom to, že jdu do koncovky, kde mám dva pěšcové ostrůvky poměrně bez problémů a ten černý má taky dva pěšcové ostrůvky, ale má trošku problém na A7. Na A7 je docela slabý pěšec a celá varianta, kdybych trošku ukázal, je nějak dáma C5, dáma C5, dáma C5, a teďka už nevím, co se hraje, jenom vím, že ta koncovka je lepší za toho bílého. Napadám tohoto pěšce a chci měnit dámu. Plán toho bílého je jít do koncovky. Když mám tady tohoto střelce, tak vidíte, že útok na B2 mi nehrozí. Hodně bezpečná varianta. Druhá možnost je, když ten jezdec půjde na G8, a tu doporučuji variantu se střelec D4 a on má dvě možnosti. První půjde na H6, přetáhnu pěšce, může vzít, já vezmu, zarošuje, vezmu, půjde třeba sem. A to je hodně podobná myšlenka. V této variantě má ten černý 3 pěšcové ostrůvky, teda má hnedka dva slabé pěšce a ta koncovka na ty dva slabé pěšce je docela příjemná, je hodně příjemná tomu bílému. Tak a ještě tady jedna ukázka, když už jsem v té variantě, že ten soupeř může zahrát dáma A5, jakože nám dvakrát napadne na E5, přitom jeden z nejlepších hráčů světa, Garry Kasparov, našel variantu střelec C4, necháme si vzít pěšce, věž E1 a najednou je tady docela nepříjemná hrozba. Dáma F6 a visí kůň, když zarošuje, vezmu si na E7 a prostě mám útok. A ta varianta je dobře rozpracovaná a ten bílý má teda tady výborné šance za pouhého jednoho pěšce mít silný útok, a není to překvapení, protože tahle ta věžka se dívá, kde je král, tahle ta dáma se dívá na koně na věžku, tento střelec je jasně lepší než jeho kolega a
Všechny bílé figurky jsou jasně lepší, než má ten černý, takže tady ta kompenzace musí být. Dejme tomu, že to je o teorii. Zahráli jsme jezdec D2 a soupeř B8. A já se vracím zase k té myšlence, že jsme říkali, silný hráč přemýšlí hodně času o tom, co chce hrát soupeř. V tomhletom okamžiku věž B8. Co vás napadne, proč hraje věž B8? Asi chce hrát B5. A když dá B5, tak možná mi dá B4. A když mě vyžene tohoto jezdce, tak dám tohoto střelce do barvy a dám mu nějakou jinou barvu, tak ten střelec bude strašně nepříjemně útočit na B2. Když ale ten střelec bude útočit na B2, tak já budu mít problém jít někam s tímto střelcem, protože musím chránit na B2. Šachy je hra logická a všechno souvisí se vším. Když já budu mít problém dát do hry tohoto střelce, tak potom bude mít problém tahle ta věžka jít taky do hry. A najednou mám docela dost problémů, jenom díky tomu, že mě hrozí B5, B4. Takže, řeknu si, soupeř zahrál věž B8, a v tomto okamžiku musím zapomenout na veškerou teorii, protože teorie není příkaz jako na vojně, jako rozkaz, to musí být a já to musím splnit. Teorie je jenom nápověda a musím přemýšlet. Takže běž B8 chce hrát B5. Běž B8 je to na černém políčku, takže první nápad mě napadá střelec F4, kde napadám věžku. Když bude E5, tak to není moc dobrý, protože tento střelec už je zavřený, takže mě nenapadá na B2. Tento pěšec na D7 je docela velká slabinka na D sloupci a po nějakém ústupu jsem spokojený. Takže si myslím, že E5 by nepřišlo, přišlo by D6, ale to je možná to, co ten soupeř nechce, protože možná chce hrát D5. D6 a potom si řeknu, to jo, ale zase mi hrozí B5. Já to B5 prostě nechci. A tak můžu být bez F4, ale tady bych zahrál A4 a řekl bych jsem si, no jo, hele, když ty nezahraješ B5, tak tahle ta věžka stojí špatně. Protože potom by ta věžka měla stát na C8, kde ta věžka má aspoň trošku otevřený sloupec. Ale když já ti nepustím B5, tak ty za tu drzost, možná odvahu, možná hloupost, si dal věžku na špatný sloupec. Proč ne? Když vím, že mě tak B5 vadí, tak bych mu ho nedovolil. Jdeme dál. B5 přišlo. Ten bílý se tváří, jako že se nic neděje a najednou je tam malý problém, že máme nějak divně postavené figurky. A teďka přichází druhá rada, že teď mi není jasné, co chce dát soupeř. Je tam spoustu možností, tak se musím podívat na to, co chci rád já. OK, jak ty figurky já postavím? Takže první si najdu figurku, která mi dělá nějaký problém v mé straně a budu si říkat, kde bych ty své figurky chtěl mít postavené. Takže jdeme na to spolu. Střelec na G2, tam je spokojenost. Ta diagonála je volná, s tím nepotřebuji hnout. Mám ale malý problém s tímto koněm. Proč? Protože tento kůň zavírá dveře, zavírá prostě prostor tomuto střelci. Takže díky tomuto jezdci mi tento střelec nehraje. Takže vidím první problém, že ty mé figurky si nějak překáží. Potom tento kůň možná překáží tomuto jezdci, kde mu, neříkám, že bere, ale prostě bere mu nějaké možnosti hry. Takže mám problém s tímto koněm, s tímto koněm, s tímto střelcem. A jestliže mám problém se střelcem na C1, tak mám problém s věžkou na A1. Takže teďka musím absolutně zapomenout na nějaké teorie a musím řešit problémy. Jak ty problémy můžu řešit? První motiv, který mě napadl, je, jestliže tady je, já se pokusím o nějakou rovnou šipku,
Tady je hranice, kdy zelená šipka ukazuje černého území a žlutá šipka ukazuje bílého území, tak na první pohled vidím další problém. Na mém území je nepřátelská armáda. Ano. Je to na B4. Já si nemůžu dovolit, aby na mém území stál nepřítel. Je to pěšec, tak pěšec se nejlépe vyžene pěšcem. Dobře, a můžu tím pádem řešit první problémy. Takže zaměřím se na své špatné figurky a na nepřítele na svém území. To je druhá rada tohoto videa, kde chci říct Archnemesisovi, ale i nám všem, jak správně stanovit plán. První rada je, musíme chápat tahy soupeře. Když to nejde, nebo když je to fakt moc variant, tak musíme se dívat na sebe. Máme trošku problémy s figurkama a máme nepřítele na svém území. Tak první bych možná řešil toho nepřítele. Jak řešíme nepřítele? Možná tahem C3, což může být, protože kdyby se stalo, tak nám ten soupeř to může vzít a vyřešili jsme problém s jednou figurkou. Nevyřešili jsme zatím problém s věžkou, s střelcem, s věžkou a s jezdcem, ale tak aspoň něco. Samozřejmě soupeř to nemusí vzít. Druhá možnost, jak to řešit, je ale tahem A3. Protože když to vezme, já to vezmu věžkou a najednou mám věžku na volném sloupci. On má taky věžku na volném sloupci, ale tak my jsme minimálně vyřešili problém s naší věžkou. Pak zahrajeme tah a B3 a uhneme střelcem a nemáme poměrně už těch moc problémů. Na druhé straně vidíte, že jsme se zbavili nepřítele na B4. Dobře, ale když si nepřítel řekne, já tam chci zůstat a budu tam, tak prostě vezmu a tímto vzetím si krásně otevírám věžku a aniž bych tou věžkou táhl, tak mám věžku ve hře a můžu tomu černému říct, no jo, ale když ty jsi šel v B8, tak ale ne, volný sloupec je na A sloupci. A věžka patří na volný sloupec, takže já mám lépe postavenou věžku a nemusel jsem ani jednou hrát. To je super. Potom si můžu říct plán, jakože dobře, mám stále problém, jak dát do hry tady tohleto, protože tenhle ten dračí střelec je pořád nepříjemný, tak možná bych dal věž A4 a B3 a někam střelcem uhl. Nebo dám věž A2, B3, sobor 2, ale prostě už řeším problémy. A nebo ještě si řeknu, je tam nepřítel, tak pojď, znova si tě vyměním. A je to slabinka, i tady je slabinka, takže jako když soupeř bude útočit jakkoliv na moji slabinku, tak já budu útočit na jeho slabinku, takže oba dva budeme mít spoustu hry. Takže vidíte spoustu plánů, jak to řešit. Další možnost je si třeba říct, dobře, nechám nepřítele na svém území, i když já bych první řešil nepřítele. Potom je možnost, že tenhle ten kůň mě to blokuje. Tak bych šel možná jezdit na D3 a výhoda, že ten kůň brání na B2, tím pádem střelec může okamžitě vyskočit, můžu dát potom dáma D2 a spojit věžky a můžu dokonce dát F4, střelec E3 a dáma D2. Kdybych hrál černýma nějaké nesmysly, jenom ukážu plán, dáma D2, tak najednou je to super, protože mám tady dva pěšce v centru a můžu zahrát E5, a úplně tohoto zavřít a potom můžu napadat tohoto pěšce, třeba věž AD1. Samozřejmě soupeř nebude hrát, jak jsem ukazoval, ale na ukázání plánu to je dobré. Takže i tenhle ten kůň, jestliže mám figurku, která mi dělá problém, tak se nemůžu tvářit, že nemám žádný problém. Mám problém a musím to řešit. Takže plán číslo 1 bychom mohli řešit nepřítele na našem území, a plán číslo 2 platí pravidlo,
Nejhorší figurka má přednost. Nejhorší je podle mě na F4, stojí tam špatně a jest z D3 si splní spoustu úkolů. Spoustu úkolů bráním na B2. Podporuju F4, možná podporuju F5 nebo E5. Díky tomu, že bráním na B2, můžu zahrát třeba z E3 a dáma D2 s pojím věžkým. To je plán. Takže rada, protože ta partie potom dopadne špatně, jenom díky tomu, že tento kůň, toho si všimněte, tam prostě bude ty figurky blokovat a ten bílý se z toho nevymotá. Ten černý si udělá, co chce a za chvilinku by řekl, vyhraje. Má dva střelce, aktivitu a figuru víc. To není tak zásadní. Zásadní je vidět, kde se staly ty problémy. To byla první partie, kterou jsem chtěl ukázat. Druhá partie je pěkná, ta zase Archnemesis vyhraje. Když taky jsem tady viděl pár problémů. Tady jsme na tahu a musíme si dát plán. Já bych řekl, že ten Archnemesis má plán, jak prostě dát dohody figurky. Jakmile skončí teorie, dejme tomu po rošádě, nebo když si nejsme jistí, musíme se zamyslet na 15-20 minut a říct si, a teď dost, teďka si řeknu, jak to budu hrát. Takže, jezdec je dobře postavený, král zrošovaný. První musím teda vyřešit lehké figurky. To je v pořádku. Střelec B4 a jezdec F6 je v pořádku. Co dělám s tímto střelcem? Půjdu na D7 ne, půjdu na E6 ne, půjdu sem ne. Pravděpodobně bych to řešil na G4, to je nejaktivnější políčko, a jde mi tomu H3 a půjdu sem. S dalším tém střelec G6. A proč? Já to vrátím zpátky a na první pohled je jasné, že největší nepřítel a nebo nejsilnější figurka bílého je střelec na D3. To je figurka, která mi strašně vadí. A je to nepřítel. Nepřítel, který není za mojí polovinou, ale prostě ohrožuje mě na dvou křídlech. Dokonce mě ohrožuje na H7 a ohrožuje mého krále. Já jsem ten král, takže ohrožuje mě. Nemůžu nechat si tu figurku dělat, co chce. Platí pravidlo. Nepřítel je nebezpečí. Takže možná bych zahrál střelec G4, H3 a dejme tomu soupeř zahraje věž E1 a hnedka toho nepřítele vyruším. Řeknu, ne, ty jsi nepřítel a já tě tam nechci. Potom můžu v pohodě si postavit pěšce na bílé pole, protože když se zbavím bílopolního střelce, platí dobrá poučka mít pěšce na bílých polích a mám jeden poslední problém, jak dát do hry to jezdce na B8. Dejme tomu, soupeř zahraje střelec F4, já dám takhle tak, soupeř spojí věžky, stojí trošku líp a já musím přemýšlet, co udělám s tím jezdcem. Dobře. Kde ten kůň může stát? Já bych řekl, že ten kůň půjde na D7, super seba zahraje sem, věžka patří na sloupec a já vymyslím, že ten kůň půjde sem a potom půjde sem nebo půjde sem. A tím pádem jsem vyřešil všechny problémy. Jo? Když tomu dám 15 minut, tak pak jsem schopen zahrát 5 tahů během minuty. Jenom si zkontroluju, jestli soupeř něčím nehrozí. Tady tohleto je strašně důležitý okamžik partie a liší se v tom vynikající hráči a ti průměrní hráči, že ten vynikající hráč si řekne tak. A teď se zamyslím, jak to budu hrát. Co vlastně budu hrát? Jak si ty figurky postavím? Kde chci, aby mě figurky stály? Ale ne jednu figurku, ale musím přemýšlet nad všemi figurkama. Správné postavení figurek, musím se dívat na soupeře, jaké on má dobré figurky, co se mu líbí, co mně se nelíbí a jak já si dám figurky. Tak bych řekl, jsem střelce, to je super, někam jezdce a pravděpodobně ještě ukážu jednu myšlenku, že když toho střelce vyměníme
já teda to vezmu, když to není dobrý, tak stane se jenom to, že tomu bílému zůstane špatný střelec. Protože ta tom D4 je černé políčko a my máme D5 bílé políčko a nemáme bílopolního střelce. Takže ta výměna je pro nás v tomto okamžiku příjemná. Já neříkám, že díky tomuto plánu vyhrajeme partii, já říkám, že díky tomuto plánu budeme hrát dobré šachy, když si dáme své figurky všechny do hlavy a do plánu, kde asi plus minus bych chtěl, aby stáli. Můžeme se podívat na partii, která prostě nějak probíhala. Nějaký takový ten plán jsem tam moc nenašel, tak tam přišla ztráta kvality a nebo výhra kvality a výhra. A tady ještě poslední partie, kdyby ukázala, že fakt tento hráč umí hrát pěkné šachy, to hrál simultánku s hráčem 2500 a zahrál to famózně, kde jsem nenašel snad žádný špatný tah. Zahrál to pěkně, takže bych řekl, že Archnemesis umí hrát moc dobré šachy. A kdyby měla zlepšit se, měl by si říct všechny mé figurky, kde já vás postavím. Všechny mé figurky, kde já vás budu mít, co já potřebuji, abyste mi hráli, kde potřebuji, abyste mi hráli. To je první rada a druhá rada je, že když máme nepřítele za polovinou na našem území, tak to je prostě první signál toho, že s tím nepřítelem musím něco udělat. To je stejný, když k vám přijde zloděj na vaši zahradu, tak taky ho tam nechcete nechat dlouho. Ale první ho pěkně vyženete, vezmete bič a to zloděje nebo to nechtěného návštěvníka tím bičem vyženete. Nemůžete nechat nechtěného návštěvníka v šachu na vaší zahradě. Tak jo, doufám, že jsem malinko poradil, doufám, že jste si i vy trošku potrénovali, že to video bylo pěkné a budu velice rád, když i vy ostatní mi dáte na e-mail vaše partie a můžeme si spolu potrénovat. Přeju vám překrásný den a někdy příště na YouTube. Čau, čau, čau.